Dnešní úkol je jasný. Uklidit všechen nepořádek, než se Maki vrátí domů. Protože nepotřebuji, aby mi přijítla nějaká facka, jenom kvůli tomu, že jsem doma neuklidil. Vidíte lidi ve hře Clean Life, v této hře se budeme snažit uklidit kompletně celý parák. Jednoduše to všechno můžeme tady vysát pomocí našeho krásného vysavače, který máme na zádech. Trošku si tím pádem i připadám, jako kdybych byl ty krásné doma z Ghostbusterů, že bych měl ten vysavač takhle na zádech a prostě vysávám úplně kompletně všechno. Teda v Ghostbusterech, teda chytali sice tím vysavačem teda duchy, ale tady můžu vysávat úplně všechno, na co přijdu. A to je nejvíc uspokojující, co může být. Zároveň to, co teda teďko jsme nabrali, tak právě musíme teda prodat. A za to vlastně získáme konečně nějaký peníze. Ty peníze potom můžeme investovat právě do nějakého upgradeu, takže můžeme teďko si tady krásně naupgradeovat náš vysavač. No a potom samozřejmě to musíme využít na to, abychom teda zase vysáli nějaký ten odpad právě z tohohle celého baráku. Koukám, že už se mi prvý budeme teda další level, ale já bych tak či tak celý ten barák chtěl teda jako vysát, aby to bylo kompletně celý čistý, protože kámo, tohle to nezmůžeme takhle jen tak nechat. Můžeme zase teď kompletně všechno prodat, takže uvidíme, kolik z toho dostaneme. Máme nějakých 1200, takže můžeme to krásně využít zase na nějaký další upgrady. No a pokud by se vám lidi samozřejmě video líbilo, budu moc rád, když hodíte like. Protože ta hra mně přijde, že je taková nejvíc uspokojící, kde prostě my tady budeme se snažit totálně všechno vyčistit. A jakože až uvidíme na konci, jak to bude krásně vyčištěný, jak to bude to nejlepší, co může být. Takže mi tam hoď ten like a samozřejmě, pokud ještě neodebíráš ten kanál, budu zatraceně moc rád, když samozřejmě začneš odebírat. Je to zadarmo, tak to tam hoď. Merch najdeš, když jdeš by the way v popisku videjka a my už se jdeme toho pořád nějak vrhnout. Samozřejmě to vidím za chvilku na to, že teda půjdeme do dalšího levelu a teda koukám teda jako já furt mám neustále teda plný baťoch, takže já jim doufám, že ten můj baťoch se teda půjde nějak teda jako vylepšit, nějak ho budeme moci prostě tady upgradeovat. Zatím teda jako teda nevidím, jako kde bych teda mohl upgradeovat. Počkej, když tady hele, increase capacity of the bag, yes! To je přesně to, co jsem chtěl. Takže skvělý, máme teda vylepšený baťoch, mám teda jako 160, tím nebyla jenom 120, takže nádhera, máme konečně větší baťoch. Hele, počkej, jsem získal nějaký gemy, nevím, co se mi teďko vdemklo, nějaká prostě mapa. Nevím, my se na to určitě mrknem, ale samozřejmě sebereme tyhle ty zbytky, co tady ještě jsou. Vypadá to, že jsme vyčistili kompletně celý barák, všichni jsou spokojení. No, tak to prodáme a půjdeme do dalšího levelu. Schválně, co se mi teda ukáže. OK, první lokace hotová, pojďme dál. Je super, jak to je dělaný, že fakt máte takovýhle nákladák a s tím nákladákem prostě jezdíte prostě k nějakým dalším barákům a podobně. To je fakt hustý. OK, tak tenhle ten barák je teda daleko větší než ten, co byl teda předtím. Dokonce ono to má i svoji vlastní zahradu, takže docela hodně zajímavý. Ty kráso, takovýho odpadu. Mě by reálně zajímalo, ty kráso, jako kdo jako dopustí právě jakoby, že ten jeho barák takhle dopadne. Já to fakt totálně nechápu, jako já bych to fakt jako nikdy nedopustil. Ale teď jsem dostal infinity capacity, kámo, takže bereme komplet všechno. Mám to na půl minuty, takže doufám, že celý ten barák teďko budu moc vyšmejdit právě díky tomu, uvidíme. Hele, use dokonce nějakýho drona, dokonce tady můžu, jo, počkej, já jsem to prodal, aha. Ten dron byl dělaný na to, že jsme to vlastně mohli takhle prodat, jakoby, když jsme byli ještě vevnitř. Tak to je docela dobrý, to je docela jakože čumím, ještě mám 4 sekundy na to, abych měl tady jako úplně kompletně impossible ten, nebo nekonečný baťoch. Ty krásu, 353 ze 160, to je velmi dobrý. Wow, kámo, 5 litrů, to si děláš legrace. OK, takže jdeme si vylepšit samozřejmě náš baťoch. To prostě chceš. Teď nějaký sací pohon jsem si ještě vylepšil. No a máme teďko kapacitu 200, takže to je dle mýho docela dobrý. Dočistíme teda nějaký ten začátek, ať to máme teda nějak jakože pořešený a můžeme se teda vrhnout ještě tak dál. By the way, nevím proč, ale teď jsem dostal strašnou chuť si zahrát ty krásu Luigi's Mansion. Nevím, jestli máte na vašem Switchi, teda pokud máte Nintendo Switch. Tak jestli máte třeba na Nintendo Switchi jakoby hru, která se jmenuje Luigi's Mansion. Pokud jste o ní ještě neslyšeli, mrkněte se na ní. Je to hodně podobný, až na to, že tam vysává prostě duchy a je to prostě něco jako Ghostbusters, akorát že v Mario stylu a je to prostě mega. No a teďko jsem na to strašně dostal chuť si to zase zahrát, protože fakt tam taky takhle chodíte prostě po hotelu a jo, prostě sbíráte všechno možné, co můžete sebrat. Si to fakt budu muset doma zahrát, to je šílený. Ale vypadá to, že já budu mít úplně celý to vysátý, skvělý, máme vyčištěný vlastně náš další level a já jsem velmi spokojený, takže vlastně se můžeme vrátit teda zpátky, můžeme si ještě dát nějaký upgrade, i když koukám, tady máme
něco s charakterem. Jo, to jsou samozřejmě skiny, jo, ale na to teda v tu chvíli teda jako kašlu, to mě fakt jako nezajímá. Pojďme se teda mrknout teda na další level. Koukal jsem tady, že tam bylo něco, že na levelu 6 se nám odemkne právě nějaký ten destroyer, nebo co tam byl, nějaká další věcička. Takže musíme dneska dát minimálně level 6, abychom si to odemkli. Měl jsem na mysli tady ten generátor, ne destroyer, nevím, proč jsem myslel, že destroyer, ale ten generátor. Takže jo, to ještě bude docela zajímavý. Kámo, ten barák je jakože jak nejvíc ty krásu špinavej, to je fakt jakože šílený. Já reálně nechápu, kdo tohle to dokáže dovolit. Mi spíš přijde, jak kdyby ten barák byl nějaký squad house nebo něco takového, protože to ani není možné, že by třeba někdo takhle prostě sám o sobě dobrovolně nechal takhle prostě něco jako takhle udělat, jo. Tohle je prostě jako nechutný, no, takže budeme to tady muset teda kompletně celý vyčistit, nějak to tady teda všechno takhle pozbíráme a jo, vrhneme se když tak na další místnost. Hlavně je, že máme teda takovouhle pořádnou jakoby kapacitu, že už to máme na té 200, protože kdybychom to neměli na té 200, tak by to bylo takový docela dost napr, že bychom se furt museli vracet. Ale teďko, jak to máme na těch 200, tak si to se musím furt vracet, ale nejde tak hrozný. Kámo, 6700, no tak to je mega cool. OK, takže tím pádem další kapacita, děkuji. A dáme si třeba movement speed, anebo dáme nějaký upgrade možná tady. Hele, dáme tohleto. A možná bychom mohli dát ještě třeba tohleto, proč ne? Doufám, že ty upgrady k něčemu budou, protože jestli ne, tak to bude taky docela dost napad, dokonce i ten celý stůl můžu vysát, jo, hustý. To bych třeba nečekal, že celý ten stůl můžu vysát, dokonce i ten nějaký jako tyhle ty spotřebiče, který jsou jako fakt hnusný, můžeme vysávat, takže pěkně. Jdeme pokračovat dál, máme tady teda koupelnu, kde máme dokonce i špinavý prádlo, jsem tam koukal, je tam celý košík se špinavým prádlem, jako trošku taky nechápu, jako když to dám do toho košíku se špinavým prádlem, tak to potom samozřejmě hodím do pračky, ne? Ježišmarja, to je hrozný. Co máme tady, tohoto je nějaký jak pokoj, ty krásy, dokonce on tady má i starý kolo, který jsme... No, chtěli sebrat, ale bohužel to kolo najednou zvětšili zvětšilo do vzduchu, což nechápu, co bylo. Můžete mi doháje vysvětlit, proč zádu jsou ty peníze? To je, jak kdyby ten kámo byl nějaký safe. Počkej, cože já můžu kompletně tohoto všechno jako vysávat a tím, že to vysaju, tak jako získám další bonusový prachy. No tak to je mega dobrý. Hej, třeba tak tohoto bych vůbec nikdy už hodně nečekal, že tady bude nějaká lokace, kde můžete vysávat prostě prachy. Ježiš, tak to je super. Jo, nemáte si tady doma nechávat peníze, prostě, prostě pak někdo přijde a instantně vám to ukradne, no, vaše chyba. Jo, tak takhle získáme teda hodně peněz na nějaký upgradičky a já budu hrozně moc rád, ty krások. Konečně můžete tady, tyjo, dělat upgrade jak svět. Vysál jsem tam potom tu úplně kompletně všechno, na tu špínu jsem se tam vykašlal, teda jako mám na mysli jenom ten prach, protože ta špína jako normálně, jako já to tady všechno sbírám, ale... Jo, tu špínu, ten prach na to jako trošičku kašlu, protože to se potom samo o sobě vymije, když seberete všechny ten odpad. Dobrý, takže tentokrát se vám zase plno, takže pojďme se mrknout, kolik máme peněz, ty kraso. 10 000, no tak to samozřejmě jdeme se na naší kapacitu, nádhera. V tom případě tohle bychom měli a co teďko, mohli bychom dát třeba tohleto a tohleto. Máme ještě 2000, tak bychom mohli dát třeba tohleto, proč ne? Zdravě, jak se mi to teďko upgradenulo, jestli teda zase to teda bude lepší nebo ne. Zatím teda jako mě moc ty upgrady teda moc jako nepřijdou, že by teda jako vždycky nějak to, se to jako vylepšilo, ale... Hele, furt to na 100% bude lepší, než to bylo na začátku, tomu věřím. Jo, ale teda jo, jde to teda rychleji, mi přijde, že možná jsem tam teda fakt dal jako dobrý upgrady, že vlastně jako teďko se to teda fakt jako vysávalo fakt rychle. Nahoře bychom to teda snad měli teda vyřešený, teda pokud teda nebudou chtít ještě po mně teda vysávat samozřejmě ten prach. Takže se vrhneme už na tu místnost, která už je skoro hotová, kámo. To je úplně totálně šílený, je to rychlý. Vidíte sami, ten prach najednou zmizel. Nádhera. No a my můžeme jít teďko zpátky, protože celá místnost nebo celý barák je vlastně vyřešený a jenom to prodáme a můžeme jít zase do dalšího levelu. Kámo, kam jsem se to teď dostal? Co to sakra je? To je parking lot? To jako mi chceš vážně říct, že tohleto je nějaký parkoviště? Jak je sakra tohleto vůbec možný? Jako kdo tohleto dopustil, aby někdo tady vytvořil tohleto na parkovišti? Já to fakt nechápu. Prostě takovýho odpadu, kámo, tam by se ani žádný auto nevešlo, tam by prostě žádný ani nemohlo přijet nic. Co je tohleto za lokaci, prostě já to nechápu. Kámo, ani se nikam skoro nedostanu, už to mám úplně kompletně plný, takže jako tady na 100% budu vydělávat prachu jako vado. Ale upgrade teda na můj backpack, teda bohužel v tuto chvíli zatím mít nemůžu, což je teda velká škoda.
tom případě si dáme upgrade teda aspoň tyhle ty dva, no a pojďme se samozřejmě vrátit zase zpátky na parkoviště, protože musíme to tady kompletně povysát. Říká se nějaký skříně tady, WTF kámo, hej, kdo to sem přines? Mě by fakt rádi tohoto zajímalo, jak se to sem dostalo. Prostě někdo si řekl, hele kámo, já nevím kam s tou skříní, no tak já zajedu prostě na nejbližší parkoviště a tam to nechám. Jo, jako takhle to zní. A já nechápu, proč by to někdo zakra dělal. Jdeme teďko doprava, abychom to vysáli teda kompletně ještě tady. Dokonce jsou tady i nějaký obrazy. Automat kámo tady byl teďko, dokonce i vana. WTF, hej prostě... Proč si z toho tady někdo udělal totální skládku? Já to totálně nechápu, to je úplně otřesný. Takže jako jsem rád, že teda můžu tady takhle kompletně celý vyčistit, ne že ne, i ta samotná hra je fakt úplně totálně uspokojící, protože vidíte, co vlastně za sebou jste všechno udělali a hej, máte hned lepší pocit, že jste to tady úplně krásně jako zlepšili, jo, jako že to je takový jako... Jak to říct, že vyčištěný, nádherný, no to můžu otevřít, by the way. Otevřel jsem safe a získal jsem teda nějaký džemíky. Já jsem čekal, že to budou peníze, ale teda těch džemíků jsem teda moc toho nedostal, ale hele, hlavně, že vůbec něco. Za vydělaný peníze bychom si mohli teda koupit teda nějaký další upgrade, abych to možná viděl teda buď upgrade tohohle, anebo ne, baťoch. Chci baťoch lidi, potřebujeme vylepšit baťoch, protože ten má už teď kapacitu 260 a to je úplně totálně luxusní. Vždycky, když máte možnost, tak berte baťoch, prostě ať máte možnost těch věcí nazbírat to nejvíc, ať se furt nemusíte vracet zpátky. Takhle to beru prostě v každý takovýhle podobný hře, protože fakt jako je to potřeba. By the way, nechápu, prostě najednou lítá prostě ta vana, jako, co to jako sakra. Už jenom sbírám poslední věci a ježišma, běžte s tím do řitě. Já si chci pozbírat své poslední věci a jít do dalšího levelu, protože, kámo, potřebuju zjistit, kde budeme dál teda vysávat. Schválně, když přijdeme sem, tak už máme pátý level a vlastně, když uděláme ten level i ten další, tak se nám konečně odemkne nějaká ta další věcička v tom našem autobusu v uvozovkách, takže na to jsem fakt jakože mega zvědavej. A hele, pet unlock, odemkli se mi peti, takže když tak se můžeme mrknout na to, jak to teda vypadá s těma petama, jako k čemu jsou ty peti, třeba mi ty peti budou pomáhat v mý práci, anebo budu dostávat více peněz, těžko říct. Ježišmarja, tenhle ten, jo, tak pozor, vacuum power plus 10 získáme, a tady potom můžu loginout, jasně, to nemůžeme ani koupit, to už je za 20, jasně, ježišma to. To. Bohužel si můžeme koupit jenom tohohle týpka, takže doufám, že máme nějaký peta, který je kolem nás, který si můžeme neustále teda upgradeovat a bude nám teda dávat vacuum power, takže já jsem docela spokojený, že aspoň jakoby k něčemu ten pet je, no, protože kdyby nebyl, tak by to bylo peto dále na hlavu. Krásně, to je zase další parkoviště, ne, nebo aspoň něco takového, nebo mi to tak přijde. Jako, já fakt nechám, proč ty lidi znečišťují ty parkoviště, když potom jako si nemají ani kde zaparkovat. Kdo tohle to prostě jako dělá, to reálně fakt jako nevím a... Jako, no moje hlava z toho za chvilku asi odboukne, protože to je fakt divný. Hlavní lokaci už mám kompletně vyčištěnou, za to jsem teda velmi spokojený. Teď jenom přemýšlím, na jakou lokaci se vrhnu dál, protože teda jako obě dvě jsou teda úplně totálně jako šíleně nechutný, ale tahle ta vypadá, že by mohla být možná menší, takže možná asi půjdu ječko na tuhle tu, no. Pomalu, jestli ji teda zase začnu vysávat kompletně ze zadu, ať to máme takhle hezky hotový. By the way, můžu tady k tomu safe a získat zase peníze, nebo a můžu. Já jsem se totiž bál toho, že to bude už tentokrát za reklamu, jo, protože většinou ty věci, které jsme tady prostě sbírali předtím, tak všechno to bylo za reklamu, anebo prostě si to zaplat, no, což fakt nechci. No jo, jenže už mám 20 tisíc, WTF kámo, no tak pojďme samozřejmě upgradeovat, hele, baťoch, nádhera, pojďme dát tohleto, už nemám na to peníze, jo. Aha, tak to jsem třeba očekával, že mi ještě peníze teda jako zbydou, no, tak teda jako nevadí, ale mám radost, že mám 2000, nebo za více, že mám 280 kapacitů v baťohu, to jsem velmi rád, jsem spokojený. A ještě víc jsem spokojený z toho, že vlastně tu celou část už máme teda kompletně teďko vysátou, teda krom samozřejmě toho prachu, a tam se teďko nedostanu, protože tam jsou nějaký nákladňáky a nechce mi to tam pustit. Hej, kámo, prostě vysaj to tady všechno, je to nádhera. Dokonce i košíky nákupní jsou tady má rozházení, který může prostě všechny sebrat, no to je šílený. Teda ta lokace napravo se fakt nezdává, fakt jako úplně totálně šíleně obří, ale já teďko doufám, že teďko, když toho to prodám,
tak bych si mohl dát zase nějaký další upgradeíček. Počkej, upgrade vakuum, to nechci. Ne, trošku nechápu, proč tam neustále teda tady tohleto, protože to měla mít jako nemám, tak teda trošku nechápu, ale pojďme si lepší zase backpack, takže máme to teďko na 300, velmi spokojený jsem. Drona si potom teda taky můžeme vylepšit, ale toho drona jako vylepšovat nebudu, když on je teda taky za reklamu, tož jako trošku jako nechápu. Mám na mysli tady toho drona právě s tím prodáním, jo, to jako fakt jako v tuto chvíli teda jako řešit nebudu. No ale jak tak koukám, tak máme asi kompletně teda všechno vysáto, jak vidíte sami, že už tady mám poslední odpadky a je to hotový. Takže velmi dobrý, mám tam všechno a jdem teda do 6. levelu, který bych možná viděl, že dneska bude asi poslední a že bychom se teda podívali, k čemu bude teda ta poslední věc, která mi to teda upgradeuje. Nebo teda odemkne tady ten generátor, to jsem myslel. Let's go, jsme tady, generátor unlocked, takže pojďme se na to mrknout. Můžeš mi vysvětlit, k čemu je ten generátor, ukaž to. Dogecoin, jasně, takže on mi to generuje nějakou kryptoměnu, mi chce říct, jo. Jenom teda nevím, k čemu mi ta kryptoměna tady v téhle hře jakože bude, ale řešit to nebudu, jako jestli to tak k něčemu potom bude, tak to jako jedině dobře. Jinak teda zatím na začátek teda tady jsou celkem takový ty malinkatý kraviny jenom, který se dají úplně totálně jednoduše vysát, takže za to jsem strašně moc rád, protože si tím naženeme hromadu peněz, protože jak to jde rychle, že jo, tak se prostě strašně rychle sbírají všechny možné věci a jo, můžeš za chvilku jít zpátky a rovnou to prodat, že jo. Rovnou to tady všechno teda prodej, máme kolik? Máme 24 tisíc, cože? OK, tak to jsem třeba nečekal, takže větší backpack, nádhera, je taková škoda, že vlastně jenom bym chviličky, mám kompletně všechno vysátý a jako, jak to říct, evidentně nevyzbere jenom na pár kousků, což mě teda docela dost to vyloženě štve, že ještě se sem budu muset vracet jenom kvůli tomu, jako to je hrozná škoda, že to nemůžu vysát už teď hned, tyjo. Ach jo, no jo, už mám půl, no tak já se zase vracím zpátky a nějak to teda jdu prodat. Očekávám, že budu mít teďko 30 litrů, kámo, na 100%, to je úplně neskutečný, schválně, no jasně, 31 tisíc, kámo, to je šílený. Hele, za 20 tisíc můžu koupit nějaký. Jo, počkej, já jsem dal upgrade přímo celého tohohle vysavače, takže my máme vylepšený vysavač. Tak to jsem nevěděl, to jsem měl říct, že jo, to, kdo to měl sakra jako tušit, že jo, já si dám vše upgrade, tady je rychlosti, já snad budu rychlejší. Zatím mi to teda moc jako nepřijde, i když možná trošku jo. A ráda, máme to tady kompletně vyčištěný, no a já bych to viděl i na to, že tady bychom to dneska mohli ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like, mně se ta hra hrozně líbila, mě to fakt jako mega baví a když budu bych pokračoval rovnou dál, prostě fakt super. Takže jestli chcete pokračování, naházíte tam hromadný počet lajků a uvidíme, třeba něco bude dalšího, uvidíme. Zatím se mějte a zatím čus.